Rád bych vám připomněl, že stále probíhá exkluzivní předprodej naší nové fyziovýzvy pro krční páteř a tato výzva je speciálně zaměřená právě na oblast hrudníku, ramen a krční páteře tak, abyste tuto oblast dostávali do svalové harmonie, tak, aby váš mozek používal správné svalové souhry právě v oblasti hrudníku, ramen a krční páteře. A díky tomu došlo k uvolnění svalů podél krční páteře, uvolnění ramen, uvolnění svalů mezi lopatkami, tak, aby nedocházelo ani k migrénám od krční páteře, ani blokádám krční páteře jako takové, nebo blokádám nebo bolestem mezi lopatkami, aby nedocházelo k brnění prstů na rukách. A všechno je to jenom o tom, jestli v oblasti hrudníku, ramen a krční páteře všechny svalové souhry fungují přesně tak, jak by měly, a při vašich běžných činnostech, nebo když se nadechujete a vydechujete, tak, že ty svaly zkrátka fungují správně. A pokud vás zajímá více informací nejen o této unikátní výzvě, ale i celkově o naší metodě a přístupu, jak přistupovat právě ke krční páteři, ramenům a lopatkám, tak si zadejte do internetového prohlížeče výzvastartuje.cz bez diakritiky a tam se můžete dozvědět více informací o této výzvě a zároveň se tam také můžete naučit první úžasný základní cvik, kterým by měl začít naprosto každý, kdo se trápí právě se všemi těmi potížemi, o kterých jsem zde mluvil. Takže neváhejte, běžte na výzvastartuje.cz a věřím, že budete nadšení.